Všechny vás vítám u dnešního videa, samozřejmě i na našem kanále, jsem rád, že jste si vybrali právě nás. V dnešním videu se podíváme na tohle opaskový pouzdro od společnosti Sitek. Jdeme na to. Možná, že některým z vás teďka proběhlo hlavou, co to vlastně je společnost Sitek, odkud jsou, co dělají. Jedná se o čínskou společnost, která nespolíhá na koupený patenty, ona se všechno vyrábí a vyvíjí sama. To znamená, mají tým, který právě se stará o to, aby ta pouzdra byla co nejlepší, mají vlastní řešení, mají vlastní výrobu, vlastní technologie, vlastní patenty. Moc se mi líbí cesta, kterou jdou a můžu říct, že v mnoha ohledech se tato cesta vyplácí. Dnešním pouzdrem bude Air Defender 3. generace s ukazovákovou pojistkou. Záměrně jsem vzal levou verzi, protože samozřejmě společnost Sitek v tomto případě nabízí i pouzdro pro leváky, takže paráda. Jedná se o klasické služební pouzdro s ukazovákovou pojistkou a pádlem. Na chviličku si vyndáme zbraň, aby jsme viděli, jak to pouzdro vypadá bez ní. Společnost Sitek zde použila military grade polymer, to znamená plast, který splňuje standardy pro armádu. Opravdu velice pěkný, tvrdý, tuhý plast, který se vsadím, že bude držet spoustu let. Krásně zvolený, opravdu hezký, je to jak pružný, tak i tvrdý, což je velice důležitý právě u pouzdra na zbraň. Tohle pouzdro spolíhá na pádlo, který má pěkný mechanismus, díky kterému se dá vytáhnout pouzdro ven. Ukážeme si za chviličku a samozřejmě i ta část s ukazovákovou pojistkou, jak jsem říkal už před chvilkou. V tomhle případě mám samozřejmě zvolený pouzdro pro Glock 17, stejně tak do něj dáte i Glock 22 nebo 31, tedy v ráži 40 Smith & Wesson anebo 357 SIG. Pojďme začít u toho pádla a následně se přesuneme k samotnému pouzdru. Pádlo je pěkně tvarované, tuhé a má dole takovýhle brzdy, které se vám zaháknou. Za opasek, zkusím vám to tady ukázat, jak je vidět, v tomhle případě se nám to pouzdro nedostane z toho opasku dolů. Vždycky musíme vzít to pádlo, dát ho na stranu, potom z něj krásně můžeme ten opasek vysundat nebo následně teda to pouzdro z toho opasku. Na zadní straně toho pádla máme gumu a takovýhle pěkný otvor, který je právě v logu společnosti Sitek. Co je důležité na tom pouzdru v kombinaci s tím pádlem? Ve spodní části, nevím, jestli to úplně dobře uvidíte, ale ve spodní části je takový malý tlačítko. Toto tlačítko, když stisknete, tak si můžete nastavovat sklon toho pouzdra. Celkem tady máme 7 různých pozic, samozřejmě ne všechny jsou úplně použitelné, to už potom záleží na vás, jak to budete chtít nosit. Nicméně máme zde klasickou vertikální polohu, nakloněnou trošku pažbičkou dozadu nebo pažbičkou dopředu. Hezky řešený, samozřejmě tady potom ještě takováhle pozice, která si myslím, že není úplně využitá, nebo pokud pro ní využití máte, tak je super, že toto pouzdro umí. Další skvělá věc je na téhle straně. Je tady taková malá pojistka, tu když stisknete, tak jste schopný z tohoto pouzdro sundat. Může to sloužit například pro střelnicové použití, kdy máte pádlo přidělaný furt na těle, potřebujete to pouzdro z toho sundat, tu zbraň dát třeba do kufříku, nechcete ji nosit zrovna u sebe, nemusíte vytahovat pádlo, zkrátka jenom vytáhnete tu část, což se mi opravdu líbí způsob toho uvažování. Nicméně ten mechanismus má ještě jednu výhodu, totiž samotný to pouzdro podléhá ekosystému, který Sitek má na všech svých pouzdrech. Takže vy nemusíte mít tohle pouzdro v kombinaci s pádlem. Můžete ho mít například v kombinaci se stehenní platformou, s molačkovou sponou, s podpažním pouzdrem a s dalšími věcmi, což je fakt paráda. Chystám ještě video, který ukáže vlastně kompletně celý ten ekosystém, všechny různé spony, všechny různé stehenní platformy a takovéhle věci, abyste si dokázali představit, co získáte tím, když si právě vyberete pouzdro od společnosti Sitek. Pojďme si sestavit, jenom to takhle zacvakneme. A můžeme se podívat na to, co vlastně nabízí samotná ta pouzdrová část. Je to samozřejmě ukazováková pojistka, která funguje velice jednoduše. Vložíte zbraň, hnedko se nám to hezky zacvakne, vlastně nám zbraň drží za lučík spouště. V tomto případě je zajištěný, nic mi nevypadne, nemusím se bát, že mi by to někdo silou vyrval. Vždycky je totiž potřeba stisknout ukazovákovou pojistku, která je naprosto automatická a podvědomá. Když si berete tu zbraň, saháte dovnitř, tvoříte si ten úchop, tak vždycky budete mít prst mimo spoušť, což je ta pozice. Krásně nám ten
Ukazovák doléhá na tu pojistku, jenom ji stisknu, můžu zbraň vytáhnout ven, funguje to opravdu velice jednoduše. Díky tomu se to pouzdro hodí třeba pro služební využití a to je samozřejmě i na vás. Pojďme se nyní podívat na to, jak to pouzdro vypadá, když je na těle, jakým způsobem se dá velice jednoduše sejmout i nandat a jakým způsobem může potom fungovat to tasení. Nicméně se mi nesmějte, protože jsem pravák, takže nevím úplně, jak mi to na levou ruku půjde, ale to se vlastně za chvíli dozvíme. Pojďme na to. Vzal jsem si mikinu, aby bylo všechno očividnější. Před chvilkou jsem vám ukazoval, jakým způsobem lze jednoduše to pouzdro nandat. V tomto chvíli můžu potom už jenom stisknout ukazovákovou pojistku, která je na úžasně zvoleném místě. Díky tomu nemusím přemýšlet, kde vlastně je to úplně přirozený. Stisknu, můžu tasit, řešit nějakou situaci, následně vrátit zbraň zpátky do pouzdra. Funguje to opravdu krásně, líbí se mi, že to pádlo drží na těch kalhotách tak, jak má. Samozřejmě můžu si potom i nastavit trošičku ten grip, vlastně ten náklon toho pouzdra tak, jak chci, ať už dopředu nebo dozadu, potom samozřejmě záleží, kde přesně to pouzdro máte, nicméně to funguje velice dobře. V okamžiku, kdy bych to měl jako například pouzdro na střelnici, nebudu mít mikinu, díky té gumě na zadní části toho pouzdra to nikam neodjíždí, příjemně to sedí, velice jednoduše se následně používá. Opravdu paráda. Tak doufám, že to nebylo tak hrozný a že se mi tam teďka všichni u toho nesmějete, nicméně rád bych všechno shrnul. Pouzdro se skvěle hodí pro služební i civilní využití, bude to skvělý pouzdro pro nošení například na střelnici, ale můžete ho využít i pro skrytý nošení. Znám spoustu lidí, kteří používají právě ten styl pouzdra, ačkoliv je to outside waistband, není to úplně concealed carry, je to spíš open carry, ale i tak se dá krásně zkombinovat například s mikinou, s bundou, s košilí, se sakem a s podobnýma věcma, takže hodně záleží i na tom, kde zrovna to pouzdro budete chtít používat a samozřejmě i jak je venku, protože když je teplo, máte jenom tričko, tak asi těžko půjdete s tím pouzdrem. Myslím, že to by se našim strážcům zákona úplně nelíbilo. Pokud máte k pouzdru nějaký dotaz, dole mi zanechte komentář, na všechno vám rád odpovím. Zároveň nás nezapomeňte sdílet, odebírat, sledovat, lajkovat, zkrátka s náma zůstat v kontaktu. Odkaz na pouzdro vám dám dolů do popisku videa, abyste se na ně mohli podívat k nám na stránky. Tam samozřejmě najdete i celý ten ekosystém od společnosti CITEC, takže se můžete podívat na nejrůznější spony pouzdra, platformy a takovéhle věci. Vsadím se, že se vám to bude líbit, nebo si počkejte na to video, což je důvod nás určitě odebírat, aby vám neuteklo. Děkuji moc za pozornost, byli jste skvělí, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!